připomíná starty letmi, řídím se startovní potažmo stěnovou čárou, což je tento případ u této dvojice, ale na druhé straně metodicky je to, řekl bych, stvárněno velice dobře. Najme tato úvodní pasáž. Záchranářský je perfektní a dlouhotrvající boží potles. Česková Nadeška, Zinková Nadia. No přátelé, to bylo jako z metodické příručky o Westernově.